11. kolo se hrálo 2. dubna, kdy prohráli v Nových Bránicích 34-15. Hráči Kuřimi museli hned od počátku utkání slézt, jak se obrazně říká, z hrušky dolů, neboť do Bránic zřejmě jeli s přesvědčením, že vítězství jim spadne samo do klína, nebo že jim jen tak půjde naproti. Od počátku působili ospale a tak domácím dovolili velmi rychle si vytvořit rozhodující náskok, protože po 12 minutách už to bylo 9-2. Domáci navíc hráli chytrou házenou, která na kuřimské hráče působící ospalým dojmem platila. Kuřimi nevycházelo vůbec nic ani v obraně, ani v zakončení útoků. Pochvalu od trenéru si také zasloužil Lukáš Vaško, mladší žák, který jediný bojoval až do konce. Branky Kuřimi stříleli Jakub Mušálek 1, Jiří Pokorný 5, Ondřej Schindler 1, Martin Křivánek 5, Lukáš Horák 2 a Václav Sís 1. 12. kolo se hrálo 8. dubna a v něm doma rozdrtili Sokol Juliánov 28-8. Patrně si vzali poučení z Nových Bránic, i když jistým faktorem bylo i to, že Juliánov musel tým poskládat hlavně z mladších žáků. Jak už víme, v žákovském věku, a to nejen v házené, ale i ve fotbale či jiných sportech, je každý půl rok dost velkým problémem. O výsledku utkání bylo v podstatě rozhodnuto již po 10 minutách první půle, kdy kuřimští vedli již 6-0. Domácí hráči narušovali soupeři rozehrávku a přicházeli do rychlých protiútoků, které zejména zakončovali Václav Sís a Martin Křivánek. V průběhu zápasu potom dostali prostor kuřimském týmu i mladší žáci zařazení do sestavy a i oni se brankově prosadili. Hráči podali zodpovědný výkon a uznání po studené sprše v Nových Bránicích zaslouží, že ani přes převahu utkání nevypustili. Vítězná sestava byla Ondřej Buňka, Robin Trojánek, Marek Holík, Štěpán Matyáš, Jakub Mušálek, Filip Hromádko, Jiří Pokorný, Martin Křivánek, Lukáš Horák, Jiří Matějka, Václav Sís a Radovan Hodaň. Branky Kuřimi dali Robin Trojánek 1, Štěpán Matyáš 2, Filip Hromádko také 2, Jiří Pokorný 3, Martin Křivánek 6, Lukáš Horák 3, Jiří Matějka 1 a Václav Sís 10. 13. kolo se hrálo 22. dubna a v něm doma porazili Sokol Sokolnice 23-17. Tým Sokolnic nepatří k jejich oblíbeným soupeřům, protože jim až do této doby nevyhovoval jejich herní styl a 4 sezóny nedokázali Sokol Sokolnice porazit. Hráči Kuřimi i však v tomto utkání díky své bojovnosti v obraně Sokolnice nepouštěli do vyložených šancí a to, co prošlo, spolehlivě pochytal kuřimský golman Ondřej Buňka. Ke konci první půle znervozněný soupeř byl nucen hrát na 2 tajmy, aby zastavil tlak a nárůst skóre domácí, což bylo pro hosty dost neočekávané. Na začátku 2. poločasu proto kuřimští očekávali tlak soupeře, který měl za cíl nepříznivý výsledek zvrátit a skutečně se soupeř dostal až na dostřel jedné branky. Ale to bylo vše a posledních 10 minutách kuřimští soupeře zvýšenou bojovností opět přehrávali. Závěr zápasu už vyzněl jednoznačně pro kuřimský tým a hosté se těžko s prohrou smířovali. Střelecky zazářil Martin Křivánek s 10 brankami, který svým důrazem na brankáře hostí platil. Podstatné bylo, že kdo momentálně hrál, bojoval a to se projevilo i v pohodě v týmu, která se představila ve vítězství. 29. dubna nastoupili v Malomněřicích oproti místnímu SHC v poskládané sestavě, kde kuřimským chyběli střelci Václav Sís a Martin Křivánek. Ti dva víceméně pravidelně nastřelili polovinu branek družstva. Další hráči Šimon Dupal a Lukáš Horák nastoupili z nouze s nedoléčenými zraněními.
Nicméně toto, jak říkali trenéři, torzo doplnili několika mladšími žáky a přesto od začátku působili velice kompaktní hrou, kterou postupně až do 35. minuty navyšovali na skóre až na 19-9. Potom se jim přestalo dařit v útoku a začali zmatkovat v obraně. Domácí tak nechali snížit na rozdíl 5 branek. Po tajmu se ovšem opět srovnali a již domácí SHC do dalšího snížení nepustili. Navíc v závěru kuřimští skóre po taktickém výkonu navýšili. Střelecky se v kuřimském týmu tentokrát je prosadili Lukáš Horák s 8 brankami a Davík Fojtík se 7 brankami. Je však třeba pochválit i mladší žáky, kteří dokázali herně i střelecky se prosadit. Utkání bylo velice psychicky náročné, ale kuřimští to zvládli. Opět v brance SK Kuřim výtečně zachytal brankář Ondřej Buňka. Sestava a branky: Ondřej Buňka, Robin Trojánek, Štěpán Matyáš, který dal 1 branku, Jakub Mušálek, Filip Hromádko, Jiří Pokorný, který dal 5 branek, Šimon Dupal dal 1 branku, Lukáš Horák dal 8 branek, Jiří Matějka dal 2 branky, Radovan Hodaň 1 branku, David Fojtík 7, Martin Hirš 1 branku. 15. kolo s Královým Polem bylo naplánováno jako dohrávka na 30. května. Tak se i stalo a utkání prohráli 38-14 po poločasu 2-28. Branky Kuřimi dali Štěpán Matyáš 3, Martin Křivánek 5, Šimon Dupal 1, Lukáš Horák 4 a Jiří Matějka 1. V 16. kole 13. května prohráli v Ivančicích 32-28. Branky Kuřimi dali Jakub Mušálek 3, Tomáš Barták 1, Šimon Dupal 3, Robin Trojánek 2, Martin Křivánek 4, Lukáš Horák 9 a David Fojtík 6. V 17. kole 20. května hráli proti Tatranu Bohunice, které vyhráli 21-9 po poločase 12-7. Utkání nastoupili téměř kompletní sestavě a od začátku byla souhra týmu znát. V prvních 10 minutách získali rozhodující náskok 7-1 a od toho již vývoj utkání pouze kontrolovali. Hosté se nemohli prosadit proti zlepšené obraně Kuřimi. V průběhu utkání tak dostali i větší prostor mladší žáci zařazení do sestavy. Premiéru za starší žáky si úspěšně odbil Jakub Tyl. Ve druhém poločase do branky SK Kuřim byl trenéry postavin hráč z pole Jiří Matějka, který soupeře vychytal a díky jemu soupeř za celý druhý poločas vsítil pouze 2 branky. A za to si Jiří Matějka zaslouží velkou pochvalu od trenérů, hráčů, ale i od nás. Sestava a branky: Ondřej Buňka, Pavel Kocman, Jakub Mušálek, který dal 1 branku, Filip Hromádko, Šimon Dupal dal 2 branky, Jiří Pokorný dal 3, Robin Trojánek, Martin Křivánek, který dal 5 branek, Lukáš Horák 4, Jiří Matějka, Jakub Tyl, Václav Sís, který dal 5 branek a Radovan Hodaň dal 1 branku. 6. června hráli utkání 18. kola v újezdu u Brna proti tamnímu Sokolu a vyhráli 18-19 po poločase 7-8. Do utkání nastoupili v brance opět výborný Ondřej Buňka, poli hráli autor jedné branky Šimon Dupal, David Fojtík, Martin Hirš, Radovan Hodaň, jenž dal 1 branku, Lukáš Horák, jenž byl autorem 7 branek, Martin Křivánek, který dal 2 branky, dále Jiří Matějka, Štěpán Matyáš, Jakub Mušálek, autor jedné branky, Jiří Pokorný, který dal 5 branek, Robin Trojánek dal 1 branku a Jakub Tyl, který dal také 1 branku. Trenérem byl Jan Pokorný a vedoucí týmu Zdeněk Dupal. V tabulce po 18 kolech získali 12 bodů a jsou na 7. místě z 10 účastníků. 3 body ztrátu má Sokol Julianov. 4 body náskok na ně mají na 6. místě Ivančice. Soutěž vede Handball Brno s 30 body, druhé jsou Nové Bránice 24 body.